A to by mě zajímalo, jaký výhled máte vy při dnešním obědě. Ahoj, zdravíme všechny cestovatele a milovníky létání. Ti pozorní vidí, že jsme ve Kbelích. Tohle to je navigační maják starý, který dneska už tak dobře neslouží jako kdysi. Kdysi bylo vidět až z Liberce světlo z tohohle majáku. Tak a takhle nějak vypadá odletový gate ve Kbelích na vojenském letišti. Dávám ještě rychlý briefing, o co půjde. Já jsem byl pozván od ministerstva zahraničních věcí. Jiřina na ministerstvu pracuje. My jsme teď na cestě do Kyjeva, kde se pojedeme podívat do Gostomilu. Ale neletíme z Prahy přímo do Kyjeva, to dneska stále nejde. Takže poletíme do Řešova. Ale ještě budeme vyzvedávat nějaké spolucestující, takže letíme z Prahy do Bruselu a z Bruselu do Řešova. Tak snad něco půjde natočit. Jenom vám tady předem říkám, že natáčet na tom letišti není jednoduché, takže určitě neuvidíte všechno, ale pokusím se aspoň něco. Takhle to tady všechno začalo. Kbelské letiště bylo úplně první pražské letiště, odkud létala klasická civilní doprava. Až postupem se potom provoz přesunul na Ruzyň. Vidíte spoustu lidí, balón nějaký nafouknutý. Tady vidíte dokonce hydroplán. 134. Tady to můžete znát z videa, to je jak. Ten jsme točili 154, tak s tím máme sedačky v kanceláři. No a aktuálně 319 a kasa. Zále vidíte nahoře velký modílek 319. Vypadá to, že poletíme dneska registrací 28.01, což je registrace, která má vevnitř zajímavější stalování úpravu. Hezké motorizované schůdky. Tak dámy a pánové, tady máme náš Airbus A319, registrace 2801. Je to zároveň i sériové číslo a tímhle letadlem poletíme teď do Bruselu. Dobrý den. Vážené dámy a pánové, jménem kapitána letounu, pana majora Vavříčky a jeho posádky vás vítám na palubě letounu R-319 Corporation armády České republiky. Náš první úsek cesty do Bruselu potrvá přibližně 1 hodinu a 10 minut. Přeji vám příjemný let. Já si dám taky bez. Díky. Dámy a pánové, jménem letectva armády České republiky vás vítáme na palubě letadla Airbus 319 Corporate Jet. Věnujte prosím pozornost následujícím pokynům. Buďte tak laskaví a nekuřte prosím po celou dobu našeho letu. Tento let je nekuřácký. Pokud by během letu došlo k prudkému poklesu tlaku v kabině, vypadnou automaticky nad sedadly kyslíkové masky. Zatažením za masku směrem k sobě aktivujete přívod kyslíku do masky. Nasaďte masku na nos a ústa, upevněte popruh a klidně dýchejte.
Dámy a pánové, pro vaši informaci, nouzové východy se nachází dva vpředu po levé a pravé straně, dva nad křídly po levé a pravé straně a dva vzadu po levé a pravé straně. Děkuji vám. Tak my už jsme s Jiřinou usazený. Ta konfigurace tady uvnitř je taková, že vepředu máte salonek, nebo respektive dvě oddělení salonkový. A pak jsou tu sedačky v konfiguraci 2-2, jsou to business class sedačky. Je to, neřekl bych jako old school, ale je to tak strašně, strašně zvláštní. A už pojíždíme na dráhu a poletíme směrem přes Prahu. A, takže uvidíte i Prahu. Vstupujeme na dráhu a pojedeme ještě nakonec, kde se otočíme, aby jsme užili celou délku. Dráha tady ve Kbelích není zas tak dlouhá, aby jsme si mohli dovolit startovat z půlky. Let do Bruselu potrvá asi tak hodinku a 10 minut. Departure position. Dostali jsme bombu na vodu. A následně poletíme do... Pánové, jsme krátce před letem. Zkontrolujte si prosím ještě jednou, že jste připoutáni a máte opěradla vašich sedadel a se plní sloupy v úvodní poloze. Děkujeme vám. Jsme připoutáni. A pak poletíme z Bruselu do Řešova. Ten let by měl trvat odhadem hodinu, 3/4, 2 hodiny. Teďko dám tady rychlou tour, abyste viděli. V kapce tady máme bezpečnostní instrukce. A uvnitř je ještě tyček. My jsme teď plus minus někde uprostřed letadla, takže nouzák náš by byl na křídlo. Tady si můžeme ukázat dvě verze, abyste měli představu, protože Czech Air Force mají dvě letadla po každé jiné registrace a i jiné konfigurace. My jsme teď v té 44 místné, jak vidíte, tady je sektor 1, 4, 4 a 3, my jsme teď v sektoru 3, nějaká třetí řada napravo, ale vepředu je jeden salonek, je tam gauč a pak je tam dvakrát takový čtyř sezení. Ještě vpředu je i kuchyňka. A druhá verze je 100 místná, kde máte seating zase vepředu malý salonek a pak tam máte seating 3-3. No jinak tady máme ve stoleček. To je velký stoleček.
Servis na palubě vládního Airbusu A319 není možné srovnávat s žádnou jinou aerolinkou. Každý let má specifický úkol a tomu také odpovídá například nabídka občerstvení na palubě. Záměrem dnešního videa není let a služby hodnotit, ale umožnit vám nahlédnout za oponu létání z Czech Air Force. Máme teď nějakých 25 minut do destinace a letíme v letové hladině cca 10 km. Přistání v Bruselu, nevím, na jakou bude dráhu, ale určitě se to dozvíte. Máme za sebou krátkou stopku v Bruselu, jsou na palubě noví cestující a my teď budeme pokračovat do Řešova. V případě nouzového přistání na vodní hladinu se pod nebo mezi vašimi sedadly nachází záchranné vesty. Pro odlet z bruselského letiště využili piloti dráhu 25 pravá. Ale jelikož naše další zastávka byl polský Řešov, tak jsme po vzletu museli levou zatáčkou změnit kurz našeho letu a vydali se na východ. Před námi byl téměř dvouhodinový let a tak jsme dostali možnost otestovat jedno jídlo, které bylo servírováno všem na palubě. Děkuji. Přelet do Řešova je přibližně na 2 hodinky, takže tady máme i trochu jídla. A já vám to samozřejmě všechno ukážu. Servis v Czech Air Force. Tak dneska máme tady studený mix všeho možného. Tady sýr, kuřecí maso, nějaká šunka. Tady další, něco nakrájeného, dezertík, pěkný, tady salát, tu bude možná nějaký zelí, očekáváme nápoj. A tady, pozorný divák si opět všimne, tenhle servis je servis a la Czech Airlines. Vezmu a otočím, tak uvidíte, proč to tak je. Máme tady ještě kajzerku. No a to je plus minus všechno. A tady máme příbor. ČSA, ještě staré logo. Staré logo ČSA a druhé hlíčky. Správná volba. A to by mě zajímalo, jaký výhled máte vy při dnešním obědě. Přistání v Řešově připomínalo v létě 2022 více návštěvu vojenské základny než malé regionální letiště na jihovýchodě Polska. Jelikož je standardní provoz na tomto letišti dodnes zachován, tak věřím, že nevyzradím žádné tajemství, když vám teď ukážu pár těchto záběrů, které jasně ukazují, jaký význam toto letiště mělo během konfliktu Ukrajiny s Ruskem.
Po vystoupení z letadla na nás čekal konvoj s policejním doprovodem, který nás dovezl na nedalekou železniční stanici, kterou jsme využili k dopravě do Kyjeva. I na jaře 2023 zůstává tato spojnice nejbezpečnějším koridorem, který využívají diplomaté a státníci pro transport do ukrajinského hlavního města. Dnešním videem se vracíme zpět do léta 2022, kdy jsme společně s Jiřinou měli možnost vyrazit do Kyjeva, jako součást oficiální ministerské delegace. Během návštěvy jsme viděli nejen zničení Antonov AN-225, ale také jsme navštívili Irpiň a ukrajinského prezidenta. Video z návštěvy Hostomelu jsem před několika měsíci již na tomto kanále vydal a pokud by vás zajímalo, jak dopadlo letiště po ruském útoku, tak si reportáž pusťte. Link dávám do popisku. Návrat z Kyjeva zpět do České republiky byl naplánován opět přes Řešov. Při příjezdu na letiště na nás na ploše čekal připravený Airbus A319, a to stejné registrace 2801. Do kterého jsme během několika minut nastoupili a bez zbytečných průtahů nastartovali motory a zamířili směr dráha 09. Jménem letectva armády České republiky vás vítáme na palubě letadla Airbus 319 Corporate Jet. Věnujte prosím pozornost následujícím pokynům. Buďte tak laskaví a nekuřte prosím po celou dobu našeho letu. Tento let je nekuřácký. Čas letu z Řešova do Prahy je přibližně 3/4 hodiny, ale jelikož jsme posledních 12 hodin strávili na cestě ve vlaku a v autech, tak na palubě měla pro nás posádka připravenou pozdní snídani. A jaký výhled máte vy takhle při snídani? Teď už je před námi pouze přiblížení a přistání na Kbelské dráze 2-4. Na místě, kde před více jak 100 lety odstartovala éra československého dopravního letectví. Na stejném místě, kde jsme tohle video začali, tak ho dneska taky skončíme. Já doufám, že se vám líbilo a s Jiřinou zase někdy příště u dalšího leteckého videa.